Ahoj, vítejte zpátky na kanále 2 na 3. Dneska jsme se vypravili do SCS Software. Teď mám mluvit Matyáš, že tady není. No, ale zatímco budeme čekat, tak jsme si pro ně tady něco vymysleli. On povede celý rozhovor, zatímco my s Davem si budeme hrát. Jakou hru? Euro Truck Simulator. Teď stačí jenom na Matyáše počkat. Už jsem tady, už jste to řekli? Ne, ještě ne. Ještě ne? Můžu to říct? Prosím. V tomhletom videu vám jako první na celém světě úplně ze všech lidí, prvních úplně nejprvnější, vám chceme představit nový DLCčko do Euro Truck Simulatoru 2. A teď tu máme vývojáře Nemira, ahoj. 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 A podíváme se na úplně novou věc, nový DLCčko do Euro Truck Simulatoru. Co nám o něm můžeš říct? Tak je to vlastně velice dlouho žádaná feature nebo novinka od našich fanoušků, kteří by chtěli jezdit s něčím opravdu velkým v naší hře. Tak jsme se rozhodli, že zaneseme do hry vlastně nadměrné náklady, takže to DLCčko bude o speciálních misích, ve kterých budou hráči jezdit jak s doprovodnýma vozidlama, tak s opravdu velkýma nákladama, který se jen tak na silnicích nevidějí. Jestli jste to někdy zažili na silnicích, vždycky to někde ucpe dálnici nebo něco. A tím pádem vlastně, jak už jsem říkal, tam budou ty eskortní vozidla, který přináší do hry nový featurey, jako například, že budou umět blokovat provoz na křižovatkách, aby hráči dokázali uspůsobit křižovatku tak, aby z ní dobře projel s tím velkým nákladem. Rozmisťovali jsme podél misí takzvaný pedestriány, kterým my říkáme, že to jsou tak, ty paniláčci, kteří tam stojí a různě nějak interaktují s tím projíždějícím nákladem, protože i v reálu, když se tyhle ty mise a, nebo tyhle ty velké náklady vozí, tak je tam spousta lidí, kteří prostě koukají, fotí si to. Samozřejmě taky ne, kromě těch dvou eskortních vozidel jsou i další eskortní vozidla, které pomáhají odmontovat značky, zvedat kabely, napětí, elektřiny. Co je asi nejtěžší na ježdění s nadměrným nákladem v tomhle DLCčku? Nejtěžší je určitě, pokud hráč si to bere z pohledu kabiny, jako jsme zde, tak manévrovat v zatáčkách, protože ten náklad je tak velký, že ho vlastně ani v zrcátkách nevidíte celý. Aha. Tím pádem opravdu je potřeba prostě si do zatáček hodně najíždět, vědět, co ten váš kamion zvládne, co umí, co od něj můžete očekávat, kdy se vejdete, musíte mít přesný odhad na ty rozměry, kterými tady uvádíme vždycky, když si tu misi vybíráte, tak tam víte, jak široký je, dlouhý, jak vysoký to bude, kolik to převážit. Ty jsi mluvil o tom, že je to vlastně na přání fanoušků. Hmm. Kde berete tenhle ten feedback od té fanouškovské základny? Všude možně, kde se dá. Jednak na našich sociálních sítích máme vlastně fóra, na který nám hráči píšou, co by chtěli, co děláme dobře, co děláme jako ne zas tak dobře, nebo co bychom mohli vylepšit. Spousta z nich jsou i jako v reálném životě prostě trakeři, jo? Že se živí prostě jako řidiči kamionů. Ano. A dávají nám tím úplně velice kvalitní feedback na jeho základě, potom my tvoříme a dolaďujeme věci, které děláme a tak. Super. To jsem se právě chtěla zeptat, kdo jsou jako nejvíc vaše hráče, asi to jsou nejvíc kluci, ale jestli jsou třeba i holky, co píšou nějaký takovýhle feedback. Jasně, tak. Jasně, že jsou. Máme i různý jako trackerky, který třeba každou svoji trasu v reálném životě v práci prostě streamujou, nebo ne streamujou, nahrávají na GoPročka, potom my se na ty jejich záznamy díváme, oni to komentují a takhle sbíráme vlastně feedback třeba i když ať už děláme nový státy do mapy, nebo ať už děláme prostě takovýhle featurey, nebo jiný DLCčka, nebo updatey, tak všechno se snažíme prostě dělat co nejvíc, tak jak to je v reálu. A poslední otázka, kdy plánujete vydat tohleto DLC? Přesný datum nebylo stanovený zatím. Ale rádi bychom to stihli do konce tohoto roku. Protože v minulým roce jsme vlastně udělali takový mini teaser tím, že jsme vydali PF-kový video, nech se dělají vždycky PF, 2017, 2018, ve kterým vlastně my jsme na něco takovýhleho jako odkazovali. Je něco, co by si chtěl fanouškovský základně vzkázat prostřednictvím tohohle videa? Vzkázat, no ať si užívají naše hry, ať si užívají naše DLCčka, ať zůstanou tak skvělou komunitou, jakou pro nás jsou. Protože s tím feedbackem a se vším nám opravdu pomáhají. A je to radost vlastně s nimi spolupracovat a já nevím.
To už mě napadají jenom takový ty morální věci. Nešetí s alkoholem v krvi a tak. Chovat se hezky k rodičům. Ano, zdraví starší lidi. Tak jo, děkujeme moc. Není vůbec zač. A tohle si zkusíme příště. Ahoj! Ahoj.